Ahoj, Broňa, Skyrim. Mně se podařilo konečně vyřešit problém s tím přejmenováváním zbraní zakletejch. Takže příště už řádně pojmenované, protože i takhle vidíte, že je problém poznat, která je která. Tak. Já jsem tuším, že skončil úklidem. Já jsem moc věcí tuším a chtěl jsem je uklidit. Aspoň si to teda myslím. Že pouklízím a co dál? No, dál. Dál bude rozprodej všeho. Já na chvilku přeruším běh za surovinama. Když v posledních dílech to vypadalo spíš jak vyvražďování. A půjdu všechno prodat, abych vydělal nějaký peníze. A půjdu nakupovat obří kameny. Já už je budu potřebovat. Já co jsem počítal, tuším, budu potřebovat, až budu zaklínat elfskou zbroj. Tak budu potřebovat 16 duší. Samozřejmě budu chtít kouzlit z toho nejlepšího, takže půjdu po 16. Půjdu po 16 obřích duších. Já bych sice mohl toho, jak on se jmenuje, teďka jsem, mi to jméno vypadlo, v Mortolu kupovat černý kameny a lovit lidi. Ale to upřímně řečeno není taková sranda jako lovit mamuty. Takže půjdu po obřích duších, ne, po obřích kamenech, alespoň 4 budu chtít. Zatím. Jde o to, že samozřejmě mamutů, což je jediný zdroj obřích duší, je určitý omezený množství ve hře. A taky trvá zhruba nějakých 30 dnů, než se to celý obnoví. To znamená, kdybych s tím čekal, až budu chtít skutečně jít kouzlit, tak prostě neseženu možná dostatek duší. Ono v té hře je samozřejmě víc než ten jeden mamutíkem, který jsme zatím viděl, nebo který jsem zatím navštívil, ale Takže mám. A já ještě něco zkusím. Na něco se podívám. Mám samozřejmě kámen zloděje. Dám si šlofíka. Honor to you, Mike. Dík. Kromě elektrodů posílení kovářství a posílení zaklínání existuje i lektvar. Mám vypnutý always. Jo. No. Existuje lektvar na lepší ceny. Nakupujete levnějc a prodáváte dráž. Ten lektvar je z dračího jazyka. To mám 6 a z... Ne, tady z toho ne.
Těsně vedle. Z bavlníku tundrovitého. Šest. Nevím ještě na jaký, jak účinný bude vzhledem k mý úrovni alchymie. Vezmu si samozřejmě tu členku alchymie na sebe. Takže stávající účinky, kámen zloděje, odpočatý posílení alchymie. A 7% lepší ceny. Na alchymii mám zatím hodně nízkou, 7% lepší ceny. To ani na to nebudu plejtvat surovinama. Já zatím nedělám takový ty lektvary, který by mě vylepšovali alchymii, ty drahý lektvary, které by se za draho prodávaly. Já je začnu dělat teprve, až to skutečně všechno oběhnu. Jenže ono je ráno. Až oběhnu všechny ty surový nový zdroje, tak teprve potom udělám. Udělám ty lektvary. No, vidíte to? Díl jsem chtěl spát. Furt je ráno. Tak. What do you need? Že spíš budu utrácet peníze teďka za ty kameny duší. Já nebudu kupovat jen obří, já budu kupovat drobný a malý kvůli zvěři. Next time you might want to get dressed before leaving the house. Je teplo. Got some good pieces up, the finest weapons and armor. Don't forget to check inside the shop if you need it. I don't claim to be the best. Looking to protect yourself or deal some damage. Budu kupovat i ty ostatní kvůli dobíjení zbraní a zaklínání potom. Ale v první řadě teda teďka budu utrácet peníze za kameny duší, že můžu v klidu postoupit. Nebudu teď utrácet peníze za trénování. Abych ji náhodou neprodal. Všechno prodám taky. I am the Ender Shield. Jsem musel teda přenastavit to ovládání, protože to přejmenovávání bylo kvůli mému nastavení ovládání. Teď mě tady nejdou nějaký...
se je automatická chůze, to nechci. Zvláštní. Have you met my father? Looking to protect yourself or deal some damage? Until next time. Welcome to looking to protect yourself or deal some damage. Tak máme 3000. Good doing business with you. Mám 3000 a ještě prodám ty knihy, co tam mám. Mně se tady přepíná teďka. Běhání a chůze. Take a good look around. I'm sure you'll find what you're looking for. Everything's oh, a bit of this and a bit of that. Rovnou se podívám, jestli teda nemá nějaký ty kameny duší drobný. Samozřejmě budu kupovat prázdný. Do come back. Za Farengárem. Navštívil jsem vyšší Hrodgar. Už se mi zas přepla. Divine smile on you, friend. So, you wish to master the arcane arts. Drobný. Malý máš jenom naplněný, obyčejný nechci. Velký beru. Velký beru, protože každý mamut. Každý mamut je potom bráněný. Mamuti jsou potom bráněný obrama, takže budu muset sundat i ty obry, kteří jsou do velkých kamenů duší. Já jsem si nedošel před tím nakupováním a prodáváním. Pro požehnání od Dybely. Zapomněl jsem na to, zapomněl. Samozřejmě hodilo by se. Pokud to stále ještě teda nemám, ale myslím, že ne. Ne. Mimochodem ten Dybelin prostředník, to bylo jedno kouzlo, který jsem získal, ten mám vždycky. Opačnému pohlaví v boji působíš větší zranění. Což se hodí, protože většina nepřátel, minimálně těch bossů, nebo určitě těch bossů, těch vždycky nejtěžších na konci, jsou muži. Takže nějaký bonus se rozhodně hodí. Dybel je zavřeno. Tak si dáme šlofík, tak si dám šlofíka. The Silverblood Inn has plenty of strong drink and clean room. Put on a cloth. Sure thing. It's yours for a day. Chce mi řeč zlepšuje rychlejc. 3 ráno. Do 10. Let me know if there's anything else you need.
teď si dojdu teda pro tu Dibelu. Když já možná ještě ty menší kameny než ty obří zatím kupovat nebudu, abych měl potom vůbec peníze na ty obří, až na ně narazit. Takže teď mám požehnání od Dibely, který mě zlepší přesvědčovací schopnosti. Ještě dám místnímu žebrákovi Digainovi. Tamhle je. Jeden zlatý. To mi taky zlepší přesvědčovací schopnosti. Podíváme se. Ne, já nejsem Arlneef. No, I'm not Arlneef. Some may call this junk. Me, I call them treasures. Máš obří. Nemá obří kámen duší. Já zatím nebudu, třeba ty tři drobný bych koupil normálně, ale uchví, jak dlouho tady budu. Uchví, jak dlouho tady budu lítat, aby mě potom zbyly peníze na ty obří. Za místním čarodějem. Já udělám jedno kolečko, abyste viděli. A potom. Potom je prostě nakoupím mimo nahrávání videa, protože účelem nebude nic jiného, než běhat takhle z jednoho města do druhého a kupovat obří kameny. I'm Castelmo's nephew. I help him around the laboratory. Study spells and incantations. Nebude žádný boj, nic. Takže jedno kameny. Jedno kolečko udělám, ale potom už ne. Kolik jich mám mimochodem? Obřích. Dva. Ještě, ještě dva. Takže jedno kolečko udělám. Takhle na videu. A pak to prostě dokoupím. Pak to prostě dokoupím. Už mimo. Takže u Lisbeth jsme byl, u Lisbeth jsem byl, u Kalselma taky. Další na řadě je Mortol, kde je Falion, místní čaroděj. Ale jak, ten má i ty černý kameny, ale jak jsem říkal, ten zatím kupovat nebudu. Tady už je naběhání v takovýmhle outfitu možná trochu zima. Hey, the way you walk around at home is your own business. A takže when you're at home. Když tady nemá na výběr nakupování, tak to znamená, že je mimo obchodní hodiny. Počkám do rána. Půjčím. Víc toho krás nebudu, mohl bych to tady teda vybrat celý, ale otevřína nikdo tam?
around and take a look. Obří kámen duší. On má ty dva kameny duší, který jsem chtěl. To už můžu koupit i ten drobnej. I tři tyhle malý. Ale když už jsem takhle v tom nakupování, tak se podívám ještě do Větrného žlabu k obchodníkům místním, jestli taky nemají. Ať nakoupím. Jak jsem říkal, udělám prostě celý to kolečko. Potom už mimo to obejdu ještě jednou a podívám se tentokrát po těch drobných. Mně se budou hodit za prvý na dobíjení zbraní, jak jsem říkal, a za druhý i na... You're naked. Já vím. Fresh bait. Sure thing. It's yours for a day. Za trénování za... Na trénování zaklínání, abych nemusel utrácet peníze. Ráno. Abych nemusel utrácet peníze za trénování. Zhamal. V debelině chrámu. Tak si vytvořím spoustu těch drobných kamenů duší. No a budu zaklínat... budu zaklínat nějaký věci. A podobně jako u kování, nebo potom u alchymie, to používání toho zaklínání mě bude zvyšovat úroveň, abych nemusel utrácet tolik peněz. Did you use my good hammer? No. Last I told you to leave my tooth. Hello. He's here. Beard, you're going to freeze to death. I travel. No, a bit of this and a bit of that. Tohle je první obchodník, který tady prodává všechno. Nemá žádný, má ale jeden malej, berem. Drobnej má jenom plný. Thank you for your custom. Oh, yes. Now that you mentioned... You need anything, come see me. I'm as resourceful as I am discreet. I have a lot of respect for him. Take a look. To je druhý obchodník, který prodává všechno. A nakupuje. Obří už nemá, máš aspoň malej, prázdný nemáš. Tady je mimochodem bílá fiola. Ten alchymista. A třetí obchodník, který nakupuje a prodává všechno, je tady. Trinkets, odds and ends, that sort of thing. Tak. Do come again. Jo, já mám jen 40 zlatých, tak já doufám, že budu moct odjet do dalšího města. Se 40 zlatýma, nic moc teda. Takže mám nakoupeno, jak jsem na tom. Mám 19 drobných, to je fajn, 17 malých, 6 obyčejných, 6 velkých a 4 obří. To je to, co jsem chtěl. Já bych i ty mamuty potom mohl samozřejmě plnit do těch černých, ale to, když už je mám ty černý, tak ty si nechám na lidi. Takže mám nakoupený kameny duší a v příštím díle vyrazíme zas někam dál. Za surovinama a za bojem. Takže v příštím díle ahoj, Broňa.